Lituji, ale zavíráme. Revolvery. Ano, revolvery. Ne. Revolvery. Tady mám ty nejlepší. Tady. Remington, Colt, Rent, Smith & Wesson, Colt Navy, Jocelyn, další Remington, a tenhle. To stačí. Náboje. Jestli ho chcete vyzkoušet, tak vzadu. No tak, pohyb. Náboje. Kolik dáš? $20.
Ne. $50. Kolik? $100. $200. To je všechno, co mám. Tady. Pojď sem. Ah.